Žlutý týme, loni se vám podařilo skočit světový rekord, a za to vám dávám dům. Super, dům zadarmo. Ale ustavení světového rekordu vás nedělá o nic lepšími, než jsou ostatní jezdci. A abych vám to připomněl, musíte ho teď zničit. Svým Monster Jam Monster Truckem. A mimochodem, máte jenom 5 minut, abyste ho srovnali se zemí. Cože? 2 minuty vám už uběhly. Je to tvoje. Dobrá práce, kluci. Klíč je pod rohoškou. Pánové, jsme na řadě.